A máme tu poslední závěrečnou část dnešní panelové diskuze. V této části budeme mluvit o budoucnosti, a to především autorizovaných inspektorů. Já hned na úvod s dovolením vám všem podám jednu otázku. Doufám, že na ní všichni hromadně odpovíte. Paní Šlapánková, začneme tedy u vás. Jakou ideální budoucnost přejete právě inspektorům? Já bych to řekla jednou větou: větší kompetence. Autorizovaní inspektoři, všichni do jednoho, jak je znám, jsou kvalifikované, zkušené osoby, které tu práci odvedou zcela kvalitně, a když budou mít větší pravomoci, určitě to bude ku prospěchu celého procesu stavebního řízení a povolování staveb. Paní Hořáková. Já bych řekla, že bych si přála, abychom se mohli vrátit k povolování staveb bez omezení, protože si myslím, že by to pomohlo zrychlení toho povolovacího procesu. To je ideální stav. Jsem si vědoma toho, že nepůjde všechno hned, protože i to, co je teď navrženo, to rozšíření té činnosti, tak my jsme za to rádi, budeme rádi, pokud se to takto projedná a schválí. Nicméně i toto si myslím, že přispěje k dokončování staveb a uvádění jejich života vlastně, nebo ukončování procesu a uvádění těch staveb do života mnohem rychleji, protože jsou mnohdy na to vázány i dotace, o které ti stavebníci přicházejí, a myslím si, že můžeme být v tom nápomocní. Pane Rado. Současná novela jde správným směrem, to znamená zrychlení, že to je takový ten podtext té novely, a zatím všechny pozměňovací návrhy, ten poslední zejména, si myslím, že k tomu zrychlení přispívá, a já si myslím, že ten institut inspektora, pokud by do toho byl správně zakomponován, tak vlastně přidá tu rychlost. To znamená to, po čem vlastně nejvíce prahnou stavebníci, v podstatě i státní správa, tak institut může tu rychlost zajistit právě proto, že tam nemá inspektor ty lhůty, už o tom byla řeč, a samozřejmě i to, že odlehčí státní správě. Stavební úřady jsou velmi poddimenzovaný. Není možnost tam získat kvalifikovanou pracovní sílu, která by vlastně ten institut vlastně sanovala do té míry, aby tam byla přiměřená rychlost, kterou vlastně určuje dnes zákon, to znamená lhůty. Dodržení lhůty je dneska vlastně science fiction. My jsme se s tím jako daňoví poplatníci v podstatě smířili, ale to není stav, který je na smíření. To je stav, který se musí vyléčit, a věřím tomu, že institut inspektora by k tomu dokázal přispět. Paní Landová. Dobrý den, já teda možná malinko šířeji. My jsme se snažili navrhnout novelu, která skutečně zjednoduší procesy a která zrychlí ta stavební řízení. Samozřejmě, že je to v rámci debaty, která poměrně hluboce probíhala a stále probíhá, tak jsou na to různé myšlenky, různé návrhy a různé názory, ale skutečností je, a včera se mi to znova potvrdilo například při jedné vodní stavbě, že mi říkal stavebník, že aniž bych chtěla jmenovat, tak mi říkal stavebník, že doufá, že dojdou konečně ke konci, protože podali žádost v roce 1998. Do dneška nemají povolení té stavby. Takže to je jenom tak jako na úvod k tomu, proč je opravdu potřeba ta řízení zrychlit. Asi nikdo si nemyslí, že na základě žádosti, která se podá v roce 1998, by v roce 2026 mohla vzniknout nějaká moderní stavba. Pokud si to někdo myslí, tak opravdu jako není jako ta myšlenka založená na nějaké racionální úvaze. A já ještě zmíním věc, která mě opravdu dlouhodobě trápí. I odborné profese často směšují dvě věci. Každý stavebník, který se rozhodne, že chce něco stavět, tak musí nejdřív projít nějakým projektem přípravy, nějakým dneska poměrně dosti rozkošatělým systémem různých vyjádření dotčených orgánů, závazných stanovisek a tak dále. Čím složitější stavba, tím více těch orgánů je. Ty lhůty, o kterých tady hovořil pan Rada, tam skutečně jako žádná míra, byť tedy správní řád říká, že ta lhůta je nastavená tak,
tak, že ten úředník má rozhodnout neprodleně, nejpozději do konce té lhůty. To znamená, není to 30 dní, že to má být ten 30. den, ale má to být co nejdříve od podání žádosti, nejpozději ten 30. den, pokud k tomu vedou nějaké jako důvody typu velká stavba, složité řízení, komplikace a tak dále. Takže my jsme se snažili vlastně vytvořit nějaký očekávatelnější systém a v rámci toho očekávatelnějšího systému jsme chtěli vrátit institutu autorizovaných inspektorů něco, co oni sami už pro ten stát do toho vložili. Oni absolvovali poměrně složité zkoušky, měli poměrně náročnou přípravu, byli připraveni vlastně tomu státu tak, jak je to běžné například v Anglii nebo v jiných zemích, dodávat tu službu odborného garanta té povolované stavby. No a dneska vlastně je stav, kdy jim je to tak nějak jakoby k ničemu a vlastně není to vůbec využito. Přestože se do toho investovalo i z pohledu i jakoby z kapes státu, tak i jakoby z jejich vlastních kapes docela hodně peněz a kromě těch peněz samozřejmě energie a spousta úsilí. Takže my jsme chtěli začít alespoň s tím, že ulevíme stavebním úřadům od těch kolaudačních věcí a od těch jednoduchých řízení, která už jsou prakticky prošla všemi veřejnými posouzení všech veřejných zájmů a tak dále. A když dneska může autorizovaný inspektor dojet a vykonat kontrolní prohlídku stavby, závěrečnou kontrolní prohlídku stavby a pak ten záznam o tom přiveze na stavební úřad a tam to leží dalších 6 měsíců, než na to dá ten stavební úředník to razítko jenom proto, že má pocit, že prostě má ještě jinou agendu, nebo má prostě jinou agendu a nemá čas se tomu věnovat, tak mně to připadá jako mrhání časem, energií a penězi naprosto všech. Na nás se často obracejí investoři, kteří mají postavenou hotovou stavbu a nemohou ji užívat. Nemohou zahájit zkušební provoz, nemohou zahájit předčasné užívání, nelze testovat křižovatky, nelze testovat technologie, pořád si říkáme, jak máme dekarbonizovat, někdo si objedná technologii, doveze ji třeba z Ameriky, postaví se tady na nějakou stavbu, chce ji zprovoznit a čeká třeba 7, 8, 9 měsíců, než přijde stavební úředník a řekne mu, můžete to spustit. Ale to znamená, že ta firma, která to instaluje, musí přiletět z té Ameriky, tu instalaci udělat, musí tam být při té závěrečné kontrolní prohlídce, musí tam být k dispozici na nějaké případně doladění něčeho. A to samozřejmě stojí strašně moc peněz a pokud ta technologie tam leží ladem třeba 7-8 měsíců, tak to jsou prostě miliony korun, které jsou prostě zmařené a které nám mohou přinášet do naší ekonomiky výdělky, pracovní příležitosti, generovat daňové základy, přispívat k HDP a také k té dekarbonizaci, ale prostě nám se to nevede. Takže my jsme se snažili té profesi vrátit nějaký první krok, ukázat na tom začátku, že ti lidi jsou kvalifikovaní, že to umí, že jsou proto vyškolení. Konec konců to školení je vlastně obdobné a v obdobném rozsahu, jako mají ti stavební úředníci. Takže není důvod se obávat, že by něco uměli hůř, méně nebo prostě jinak. A každý stavebník má nově volbu uhradit teda cenu za tu službu, nebo neuhradit cenu za službu, jít formou správního řízení, no a prostě si pak ale holt počkat těch x měsíců, než se na něj dostane řada. Já vám děkuju i za toto doplnění. Zároveň poprosím o dokončení toho samotného kolečka, pane Nouzo. Tak jestli to dobře pamatuju, tak otázka zněla, co bychom přáli autorizovaným inspektorům do budoucna, tak vzhledem k tomu, že já jsem tady za celé to stavebnictví, tak já bych asi jim přál, aby se stali nedílnou součástí celého stavebnictví, aby už nikdo do budoucna nezpochybňoval tu jejich roli a úlohu a nakonec to tady bylo řečeno kolegyní Landovou, co všechno vlastně, čemu by mohli pomoct. My jsme tady už o tom mluvili, takže za mě, já už se nechci opakovat, krok správným směrem a věřím tomu, že se ta věc podaří, že se nám podaří tu myšlenku pana doktora Hegenbarta skutečně dotáhnout do konce
a kolegům přeju, aby se jim vlastně v té úloze nové dařilo, aby měli svoje nástupce, protože to bude jedna z klíčových otázek. Všichni řeší nedostatek pracovní síly ve stavebnictví, v jakémkoliv oboru, bude to problém i tady, ale věřím, že se to tou perspektivou a tím, že se vlastně ukáže, že to má budoucnost, takže se to může změnit a že se nám podaří ty mladé do té funkce nebo do těch pozic dostat. Právě dnes mluvíme především o budoucnosti autorizovaných inspektorů. Do dnešní panelové debaty byl pozván i Zdeněk Zajíček, prezident Hospodářské komory. Bohužel se z pracovních důvodů nemohl dnes účastnit. Paní Hovořáková, vy jste obdržela už i jeho dopis. Povězte, jakým způsobem on nahlíží na samotnou budoucnost autorizovaných inspektorů? Tak pan prezident Zajíček byl pozván, já vám tady ukážu na kameru ten dopis, který jsme obdrželi a děkujeme za jeho podporu. On se v něm zmiňuje, že by byl hrozně rád, pokud by institut autorizovaného inspektora byl zase vrácen do života, když to řeknu. A zatím v první fázi v těch kolaudacích, samozřejmě pokud by se i do budoucna podařilo i to povolování staveb, tak by to bylo určitě dobře, ale v podstatě z pohledu Hospodářské komory toto navrácení do života vítají a rozšíření té činnosti velmi podporují. Takže my mu děkujeme za toto, když určitě by byl velkým přínosem, pokud by se debaty taky mohl zúčastnit. Nicméně si myslím, že i tak ta debata je plnohodnotná. Děkuju. Paní Landová, průměrný věk autorizovaných inspektorů v České republice je poměrně vysoký. Co udělat pro to, aby se tak trochu i generačně obměnili? Tak v první řadě je dát jim práci, aby měli důvod se vlastně tím nelehkým procesem jak si prokousat, aby měli důvod ta oprávnění získávat, ty zkoušky dělat a tu svoji službu nabízet, protože těžko nám budou tady jaksi růst řady autorizovaných inspektorů, když nebudou mít na trhu uplatnění. Pane Rado, možná se otáčím přímo na vás, jakožto na autorizovaného inspektora. Vnímáte, že je o tuto profesi větší zájem, než tomu bylo doposud, nebo naopak ten zájem upadá? Zatím jsme v připravované novele, takže si myslím, že pokud se opravdu podaří tu novelu přijmout, bude platit, bude účinná, tak ten zájem poroste, protože ten stav v minulosti, ač ti odborníci na tom trhu existují a věřím tomu, že mají praxi, jsou to většinou dlouholetí projektanti s osobní zkušeností, se stovkou stavebních řízení, se zkušenostmi s komunikací se stavebním úřadem. Věřím tomu, že v určitém věku ten projektant už, na kterého je opravdu kladen vysoký nárok na jeho kvalifikaci a na jeho odpovědnost, takže by spousta těchto kvalifikovaných lidí šla cestou rozšířit si například svoji kvalifikaci o činnost autorizovaného inspektora, ale musí to být napřed v zákoně, musí to být samozřejmě nějakým způsobem účinné a věřím tomu, že ten zájem bude. Já bych to doplnila tím, že asi se dostává do povědomí, že se jedná o vzkříšení tohoto institutu, protože mně už se hlásí zájemci na zkoušky, takže my se potom jenom musíme domluvit, jakým způsobem zkoušky zase budou probíhat. A ještě bych jenom řekla v minulosti, abyste věděli, jak ten institut je v podstatě náročný, že bylo vyzkoušeno přes 600 zájemců a zhruba 150 obdrželo to kulaté razítko pro provádění činnosti, takže skutečně to není jednoduché a jsou to opravdu skuteční odborníci. Paní Šlepánková, jak tomu třeba bylo u vás ve vašem konkrétním případě? Jak byste se sama stala vlastně inspektorkou? No, můžu říct jenom tak na okraj, nebo že jsem byla první žena, která byla jmenovaná autorizovaným inspektorem, což jsem se dověděla v Betlémské kapli, když mě pan ministr předával jmenování. Takže asi tak. Bylo to přesně, jak říkal pan kolega Rada. Dlouho jsem projektovala a hledala jsem způsob, jak, řeknu, obměnit, rozšířit, prostě postoupit kousek dál. Bylo to v roce, když vešel do platnosti předchozí stavební zákon 183 z roku 2026 a byla jsem ve věku, ne 2026, pardon, 2006 a byla jsem ve věku, kdy jsem měla chuť, síly, energii se do toho pustit. Asi tak. A stále ji máte? A stále ji mám. Pane Rado, stejná otázka na vás. Stále mě to baví, tak řeknu.
tak vzpomínám. Bylo to samozřejmě v roce 2007, ta účinnost byla tohoto institutu podle starého zákona, který už neplatí dnes. Uděloval to tenkrát Ministerstvo pro místní rozvoj, pan ministr. No a já mám číslo 005, jo, takže jsem vlastně 5. jmenovaný. Byl jsem tenkrát členem nebo funkcionářem komory architektů, takže vlastně ten zrod byl přes komory, komora architektů a komora stavebních inženýrů vlastně tuto profesi vlastně, teď řeknu, zrodila. A no, věřil jsem v to, protože jsem celoživotní projektant, dělám pořád, ještě firma funguje a projektujeme. A věděl jsem, že ten stav, který už tenkrát v tom roce 2006 a před ním byl už tristní tenkrát, to znamená ta služba těm stavebníkům prostě to kulhalo, že jo? Myslím ze strany státu, stavební správy a vlastně stavebních úřadů. Takže ta myšlenka, která je v okolních státech, ať už to v každém státě jinak, to znamená autorizovat nějakým způsobem, kontrolovat dokumentaci, předkládat to. Takže už tenkrát se vlastně, nebo byly vlastně v tom procesu ta chobotnice, že? To narůstání těch zákonů. Takže myslel jsem si, že tento institut musí přispět k tomu, že se to zrychlí a že se ta služba těm stavebníkům prostě bude nabízet a že bude žádaná. A to se taky stalo, to opravdu bylo, jenom si to nesedlo. Že? Tenkrát to vlastně neprošlo to tou zkušební dobou, kterou to mělo projít a tím pádem vlastně se nějakým způsobem, ten institut tak nějakým způsobem stal nedůvěryhodným, což nebylo právem, myslím si to. Paní Landová, když se otočím na vás, slyšíme tu minulost samotného institutu, slyšíme tu roky 2006, 2007. Co se za tu dobu vlastně všechno s autorizovanými inspektory stalo? Jak se to celé vyvíjelo? A to i včetně právě těch problémů, které se tenkrát v roce 2007 až 2010 řešily. Tak na to budou povolanější určitě samotní autorizovaní inspektoři, ale v podstatě na začátku v tom zákoně měli poměrně z dnešního úhlu pohledu měli poměrně hodně kompetencí, kterými skutečně mohli v řadě případů suplovat ty stavební úřady. A to se začalo dít. Podle mého názoru došlo k jednomu nebo ke 2 excesům prostě nějakého špatného výkonu a na základě toho se strhla nějaká lavina, která postupně tu profesi zdegradovala, aniž de facto to mělo nějaké jakoby hlubší rácio. Ono se často mluví o tom, že bychom měli dělat nějaké analýzy. Těch analýz samozřejmě na různé věci je prostě kvanta, ale pořád se o analýzách mluví a pak se ty analýzy vyndávají jenom tehdy, když se to prostě někomu jakoby šikne nebo nešikne. A já bych k tomuhle mohla asi říci, že by bylo na místě, aniž bych chtěla sahat teďko do svědomí těm, kdo pracují na stavebních úřadech, protože já jsem zásadně proti házení lidí do jednoho pytle a je určitě řada stavebních úřadů, který svou práci dělají včas, velmi dobře a s vypětím všech sil a není to jednoduché, ale stejně tak je to v případě těch autorizovaných inspektorů. A ať už ty nešťastné věci se odehrály jako úmyslem nebo chybou nebo nešťastnou souhrou okolností, tak je prostě poctivé si říci, že takové chyby nastávají i u stavebních úřadů. A pokud by nenastávaly, tak bychom nepotřebovali žádné přezkumy, žádné soudce a nepotřebovali bychom tady ty nástroje mít. Takže já bych jako chtěla říci, že prostě výkon té profese je de facto stejně odpovědný a může vznikat stejné množství pochybení, znova opakuju, ať již úmyslného nebo neúmyslného, i na těch stavebních úřadech. Takže za mě prostě došlo k osekání agendy. Na druhou stranu z hlediska těch stavebních úřadů ta agenda zase strašným způsobem nabobtnala. A věc se má tak, že dneska stát chce spoustu informací, spoustu papírů a nemá na to lidi, kteří by to vykonávali. Děkuji za tuto odpověď. Na závěr tedy 4. panelové debaty se pojďme podívat ještě na jednu otázku a tam vás opět poprosím všechny o jednu odpověď. Pokud byste měli
možnost v této fázi změnit nebo upravit konkrétní paragraf týkající se autorizovaných inspektorů, který by to byl a proč? Tak začnu asi. Tak v prvé řadě je potřeba si asi počkat na to, co se nám podaří prosadit a schválit. To je první věc. Pokud to bude tak, že zůstane dnes navržené znění, my budeme spokojeni, protože dojde k poměrně velkému rozšíření činnosti autorizovaných inspektorů oproti stávajícímu stavu, ne úplně oproti minulosti. Jako ideálním cílem je samozřejmě to, my jsme se bavili tady s paní vládní zmocněnkyní, že bychom chtěli se vrátit k tomu povolování staveb a chtěli bychom třeba i začít minimálně v nějakými změnami staveb nebo povolování staveb v uzavřených areálech, kde jsou v podstatě dneska dané podmínky stávající, je tam jasný okruh účastníků řízení, takže je to poměrně jednoduchá věc, není to nic dramatického. Já bych tady možná ještě obecně, kdybych mohla mít možná kouzelný prsten a chtěla něco vrátit, tak bych chtěla vrátit institut veřejnoprávní smlouvy. My jsme se spolu o tom taky už tady bavili s tím, že stavební úřady se to naučili dělat a u staveb, kde byl relativně malý okruh účastníků řízení a všichni s tím souhlasili, tak to byl institut, kdy na návrh stavebníka se veřejnoprávní smlouva vyvěsila na 8 dnů na úřední desku a pokud nebyly k tomu žádné námitky, tak stavební úřad vyznačil účinnost, podepsali všichni a mohlo se stavět. Toto se zrušilo, podle mě k velké škodě, ale to je minulost. Takže pokud by mohla něco změnit, tak bych změnila tady toto. Byť se to netýká přímo autorizovaných inspektorů. Děkuji. Já se připojím. Samozřejmě, že tam je daleko větší a širší možnost vytvořit podmínky pro tu práci pro povolování staveb. Má to přesah až do územního plánování, to znamená dnes územní plány, nebo proč nám ten institut odebral nebo proč tomu institutu bylo odebráno povolování staveb. Bylo to vlastně z důvodu toho, že zaniklo územní řízení a nebyla shoda se státní správou, že privátní soukromá osoba může umisťovat stavbu. To znamená soulad s územním plánem a s dalšími souvislostmi. Dneska územní plány jsou vydávány z prvky regulace, z prvky vlastně regulačních plánů, to znamená, které umí už definovat stavbu, takže ten zásah do toho stavebního zákona nebo do provádění toho stavebního zákona, on to už umožňuje dnes, to znamená, územní plán může mít prvky regulačního plánu, může být vydán regulační plán, územní studie, všechno, jenom to musí někdo zaplatit, musí to ty obce chtít a tam je samozřejmě problém i tady tento. Samozřejmě, kdyby tyto instituty fungovaly, tak by se stavby umisťovaly daleko snadněji a samozřejmě by to mohli teď to vlastně dělají taky stavební úřady, protože instituty odbory územního plánování vlastně už nevydávají stanovisko v souladu s územním plánem, ale vlastně to je přeneseno na stavební úřad. Takže to stejné může udělat inspektor. Ta poslední novela, pozměňovací návrh vlastně říká, že tu autorizovanou informaci bude moci dělat projektant s příslušnou autorizací, tak vlastně a bude moci si vyžádat vlastně stanovisko toho dotčeného orgánu. Může, nemusí, rozhodne to sám bez své odpovědnosti. To stejně obdobně by mohl udělat inspektor, který by vlastně mohl využít vlastně tu státní správu k jakési konzultaci ke všemu a tu rychlost by tam vlastně absolvoval velmi, velmi snadno. Takže myslím si, že pokud bude vůle, bude i ta cesta na to zrychlení a ten autorizovaný inspektor by bez problémů mohl ty stavby umisťovat. Ale co by mohlo být už hned, tak samozřejmě jsou to změny staveb. Představte si, že máte stavbu, která vlastně mění třeba svoje užití, funkci. Je to uvnitř stavby změna, která podléhá stavebnímu povolení a nemůžeme to udělat. Že? Takže tam vlastně vůbec nepotřebujeme, řeknu, žádnou podporu nebo žádný rozsah větší. Pokud mluvím o přístavbách, o nástavbách, umístěných staveb,
věřím tomu, že by měla být vůle, aby teda inspektoři mohli tyto stavební povolení v tomto rozsahu vykonávat už dnes. Děkuji. Já teda asi jsem Arabela s kouzelným prstenem, protože samozřejmě, že ne v plné šíři, ale to rozhodnutí ve zrychleném řízení o změně v užívání stavby už je v paragrafu 284 navrženo. Já jsem teď tady do toho tak jako koukala a je to tam, takže v tomto smyslu si myslím, že to je pro vás další dobrá zpráva. Nicméně já prostě musím říct, že nebylo úplně jednoduché se skládat dohromady těch dotčených zájmů a těch zainteresovaných osob v té přípravě té novely je samozřejmě strašné množství, obrovské množství a i v nějaký okamžik člověk musí říci, tak dobře, teď jsme dospěli do nějaké úrovně, té novelizace není úplně malá, naopak je opravdu veliká a nemůžeme si vlastně představovat, že dokážeme tím jedním krokem splnit přání úplně všechna přání, úplně všech. Musíme pořád jakoby cílit k něčemu, co bude mít nějakou průnikovou, průřezovou schopnost a já musím říct, že bylo poměrně pro nás zásadní, aby na tom textu, který byl nakonec předložen jako komplexní pozměňovací návrh, dneska je ve sněmovně k dispozici i jaksi v textu přijatém hospodářským výborem ještě jakoby komplexnější se zapracovanými pozměňovacími návrhy, tak, že na něm byla 100% shoda rezortů, že jsme vlastně dostali 100% souhlas na vládě a vlastně tento text je nějakým teďko východiskem do jehož jakoby struktury dneska v této situaci je velice obtížné zasáhnout. Takže tam já prostě poprosím o trpělivost, dejme té praxi zase chviličku, ono se to naběhne. Jednou z těch výhrad, který už teď jakoby se často ozývají, samozřejmě je právě ten počet těch autorizovaných inspektorů a já věřím tomu, že v okamžiku, kdy ta agenda u těch autorizovaných inspektorů bude, jejich počet se zvýší, zase si ta veřejnost jaksi osahá, že ten nástroj institut a ta práce je spolehlivá, že to vlastně usnadňuje, zrychluje to řízení, takže bude další prostor pro to dále posouvat ty hranice. Děkuji, pane Nouze. Díky. Myslím, že to dělá dojem, že z toho posledního, co tady paní vládní mocněkyně říkala, že ten, kdo říká zrušíme autorizovaný inspektor, tak potom říká, je jich málo. Jo? Tak to prostě je pro mě něco, co já nedokážu vůbec pochopit. To je jako brutální házení bydlí do celého procesu. Tak to je jako na okraji toho, co tady bylo teďka řečeno. Za mě já se asi nebudu věnovat jenom autorizovaným inspektorům, byť samozřejmě jsme tady o nich. Já bych tedy možná jenom technickou, že jsme připraveni školit a zkoušet. To předpokládám. Takže vlastně za mě to tady zaznělo takové to hodnocení toho procesu. Já bych v zájmu celé české ekonomiky, celého českého stavebnictví chtěl na všechny apelovat. A říkám, není to o těch autorizovaných inspektorech, proto, aby skutečně už jsme nebo ta sněmovna, která to teďka projednává, aby zákon v podobě, která byla, jak tady jsme slyšeli, přijatá jak vládou, tak hospodářským výborem, tak aby byl schválen, aby jsme s tím mohli začít pracovat, aby se skutečně začaly prostě odehrávat ty věci, které nás stejně všichni čekají. Není na místě očekávat, že kdyby to psal někdo jinak, někdy jindy, nějakou jinou dobu, že by to bylo lepší. Vždycky bych tomu, protože ten zákon nebo ta legislativa je tak rozsáhlá, má průnik do všech rezortů, v podstatě do celého hospodářství, tak já se řeknu jednu možná kacířskou myšlenku. Nedovedu si představit, že by ani pán Bůh by nedokázal napsat ten zákon od stolu úplně bezchybně. Prostě to, že nás čekají nějaké poznávací procesy, jak ten zákon funguje nebo bude fungovat, to je nepochybné a já si myslím, že to k tomu patří. Pane Bože, prosím, už přijměte mi ten zákon, ať máme nějakou reálnou věc, jakým způsobem s tím zacházet. Za mě patří poděkování tomu týmu. Hanka Landová je jeho nedílnou součástí, tak poděkování i za to, že to dotáhli do takového stavu, že jsme v stádiu, kdy to skutečně už v tom procesu máme,
ten pozměňovací návrh je skutečně komplexní, nevím, jestli má 900 nebo 1000 stran, není to důležitý, je fakt důležitý, že to je projednaný, vzniklo to legislativně možná netradiční cestou, ale správnou a myslím si, že už se pojďme všichni soustředit na to, jakým způsobem s tím budeme pracovat. Děkuju, paní Šlapánková. Tak na mě padlo závěrečné slovo. Já bych především chtěla poděkovat paní vládní zmocněnkyni, jak stručně a výstižně pojmenovala tu situaci. Za autorizovaný inspektory bych řekla, dejte nám práci a budeme pracovat stejně kvalifikovaně, jako řeknu kvalifikovaní pracovníci stavebních úřadů a jako jsou státní nemocnice a soukromé nemocnice, jako jsou státní školy a soukromé školy. Proč by nemohlo existovat prostě státní správa a soukromou osobou vykonávaná státní správa? Já vám děkuji za vaši účast, organizátorům za pozvání a také vám za pozornost. Hezký den.